Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošle tam suba výšek. Díky. L. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás po několika dnech u dalšího videa. Uh, předpokládám, že jste to zvládli velmi dobře, díky samozřejmě pomoci mých editorů, který mi pomohli teďka natočit několik videí, vlastně ještě po tady tom NDRT, uh, protože tady to je samozřejmě další pondělní hashtag NDRT, vyjde ještě jedno video od mých editorů, uh, ty videjka od nich mají velmi dobrý feedback, a některý z vás mi píšete, že jsou lepší než moje, což je pro tenhle ten kanál jedině dobře, ale už jsem tady zpátky. E, víkend velice užitej a dneska se podíváme na nádhernou bitvu s desítkovým TVPčkem. E, hráč Jakubko2008, e, 20, tam má to číslo. E, prostě Kuba Jakubko, budu mu říkat jako, Jakubko, z mýho klanu. E, jeden z těch, který, který, který vydrželi v klanu a nevadím, že ten klan je mrtvej. Až bude ten klanový event na, na wafly, nebo že jo, možná víte, nevíte, má být klanový event na wafly, na tady to téma, natočím tady ten týden videjko, tak bych možná znovu otevřel nábor Doxera Xera, ať je ten klan trošičku aktivnější na ten event. A teď už k té bitvě. Takže Jakubko, TVPčko na Middleburgu. Jel jsem nahoru, je tady spoustě projetem, potkal tady dva animácké autoloudry, ten Alien a to padebečko. To padebečko teda jede, ten Alien tak jede, no a Jakubko si tady takeuje docela hodně dobrou pozičku, kde tady ukazuje velkou část věže, nebo ty velkou část toho gunmantletu. Bohužel jako ten, to jeho proč to tam dostalo jolo prostě vodu zásobníků, to je unlucky. Naštěstí se nerozjeli potom Jakubkovi. Jakubko stíhá odjet, díky tomu, že TVP je velmi, velmi pohyblivý tank tak stíhá odjet, aniž by dostal jedinou ránu, bohužel tady už přichází první od toho padebečka, ale padebečko má 1100 HPček. No a TVPčko v posledním peči dostalo v interklipu ze 2 sekund na jedna a půl. to znamená, během 4,5 sekund jste schopni dát 1240 alf. Pardon. Padebečko má 11 HPček, takže to by mělo být úplně v pohodě klipnutelný, takže Jakubko 1, 2, Tři, no a v podstatě ani ne za 5 sekund, padevěčko s 11 stovkama mrtví. A co je teďka trošku problému toho TVP, problém, já to beru spíš jako velmi v pohodě balance faktor, je to, že nabíjíte nějaký 22-23 sekund celý ten zásobník. To znamená, stíháte v podstatě jenom dva zásobníky za minutu, ale díky té pohyblivosti jste schopni vždycky vystřelit nějaký ten zásobník, tady na zádech Alien, Použil velmi nepříjemný low roll, zbývají poslední dvě rány, použil tady na toho petna, poslední rána tady do té péčka. Krásná drive-by. Playstyle to TVP díky tomu dlouhému reloadu je v podstatě. Takhle, TVP je těžký na hraní, ale ten playstyle není zas tak složitý, pokud pochopíte, jak, jak ten stroj hrát. Máte pohyblivost, dlouhý reload. Vždycky chcete si dát nějaký ten klip, ideálně proměnit všechny a pak po dobu toho dlouhého reloadu použít tu pohyblivost a nějak změnit úhel na nějaký jiný tank, na nějaký tank z jiné strany, z jiného úhlu. Ideálně, ať jste schopní vydat zásobník a nedostat ránu zpátky, nebo třeba dostat jenom jednu, třeba jednu za ty čtyři. Což tady Jakubko zatím dělá, společně tady s týmem zabili to TP, no už má 4200 damage, a zbývá ještě IS-7 a stovka. 100 um, Jakubkovi dochází AP. což tohle to je docela velký než TVP, když máte lepší hry. Uh, já vozím, myslím si, že jenom jeden HEčkový klip a myslím si, že mám 28-16-4 můj setup. Um, Mám tam víc APček proto, protože se mi docela často stávalo tady tohleto, kdy mi dochází munice. Jinak tady docela velká chyba. Máte TVPčko. Jo, TVPčko je strašný papír. Nemůžete se postavit bokem před I7. Protože pokud ten hráč aspoň trošičku má mozek, tak udělá tohle, nabiječko a pošlám velmi ne ne nepříjemnou ránu. Tadyhle to byla uh, asi jedna z největších chyb. Uh, tady ty bitvy rozhodně jsem měl natočit. Uh, předkem nebo jakkoliv nauhlovat, uh, tohle to bylo úplně zadarmo za hečko do něj. Problém je ten, že teďka pokud si ta s tovka highrollne, tak Jakubko může umřít a ta bitva by mohla být ještě prohratelná. Každopádně klipl si tu je sedmičku, 5500 damage, uh, má poslední čtyři AP, najíždí na to a je a tady to je v celku bez problémů. To E-kill se otáčí, takže on by se tady neměl teďka zastavovat. Krásný zápal. Uh, třetí rána, čtvrtá rána na trek, moc hezký klip, 6966 damage, no a ještě něco málo zbývá. Už teda nemá vůbec žádný AP, už bude střílet jenom hity, uh, což je u Estovky občas docela ošemetný, blbě se probí Estovka v podstatě kamkoliv do boku do, korby, protože tam je přestavný pancíř. Uh, je samozřejmě lepší střílet do věže a nebo do spodního pátu, nebo si to Ekilčo odchytnout uh, dozad. Tady bohužel to Ekilčo nestihl a uh, Uh, slyšeli jsme, že estovka vystřelila, takže tady to by už měla být formalitka, bohužel, a to je přesně ono, uh, špatná rána do Space Armoru, stihl ale ještě jednu, takže překonal tu hranici 7000, uh, třetí kila uh, společně tady s tím PDBčkem, tu by tu docela velmi, velmi pěkně uh, otočili. Uh, Moltenská hra, 7200 skoro 200 damage, v opravdu jako nádherná hra. Uh, gratuluju, gratuluju. A moc krát za poskytnutí replay samozřejmě do této série. Bylo to Mko, byl to high kalibr, uh, docela pěkný zárobek a uh, dominoval týmový tabulce společně s tím PDB, s kterým mají dohromady skoro 11 000 damage. Takže moc hezká Hezká hra. Kdybyste i vy měli nějakou takovouhle velmi dobrou hru, tak mi pošlete replay na můj komunitní Discord server, odkaz v popisu do růmky replay, stačí tam poslat ten replay a napsat tam pár slov, proč je zrovna ta vaše bitva zajímavá. Nejlepší bitvu vybereme opět někdy, buď ten příště, nebo ještě i tady ten týden, kdyby se našlo nějaké stečko. Takže tak, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte odebírat, nezapomeňte hodit palec hodu, čeknout všechno v popisu a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte, ahoj.